Takže ještě jednou dobré odpoledne všem sportovcům, kteří si přišli poslechnout to, jak na rostlinné stravě podávat co nejlepší sportovní výkon. Možná bych se měl já sám trochu představit a trochu se jako tady profilovat taky jako jeden z vás, jakožto aktivní sportovec. Mým odvětvím jsou tedy dálkový běhy, ale krom toho, že jsem i poměrně, stoufám říct, aktivním sportovcem, ale jak vidíte podle těch výkonů jako čistě amatérský, tak jsem mimo jiný taky vystudoval medicínu a nějakým způsobem se jí pořád věnuju a účastním se i postgraduálního studia, to znamená, že se nějakým způsobem pohybuju i v vědecké literatuře a samozřejmě, protože mě sport zajímá a sám už jsem na rostlinné stravě několik let, tak mě samozřejmě zajímalo, jak co nejlépe využít tu rostlinnou stravu pro ten svůj koníček. A protože jsem si vědomý toho, že vás asi nebaví moc číst tu vědeckou literaturu, tak jsem si říkal, že by bylo fajn se na to podívat a nějakým způsobem přežvejkat to nejdůležitější, co by se vám mohlo do té sportovní praxe hodit. Mimo jiný taky teda učím mediky, povedlo se nám vydat učebnici a stejně jako Roman, který tady mluvil přede mnou, jsme zakládali českou pobočku té lékařské organizace pro výživu. No a protože, jak už jsem říkal, mě vždycky spojení té výživy a sportu zajímalo, tak se tomu tak nějak jako naprosto amatérsky věnuju. A to všechno, doufám, mi dává kompetence k tomu, abych vám to téma tady mohl nějakým způsobem a doufám i plnohodnotně přednést. O čem to dneska bude a nebude? Rozhodně to nebude o žádných receptech, gramech ani kaloriích, protože to je prostě nuda. Bude to prostě taková naprosto jednoduchá přednáška a hlavně to bude na konci, doufám, diskuze, kde se ti budete moct ptát na cokoliv, co vás napadne, abyste to třeba tady dneska neslyšeli. Důležitý v dnešní přednášce bude to, že se budeme řídit doporučeními, které vycházejí z odborné literatury. A budeme mluvit ve čtyřech hlavních bodech. A to je to, na co si opravdu dát pozor, nad čím se zase tak nějak zasmát, tedy klasické mýty, které jste určitě už slyšeli, a tak řekneme si, jestli na nich opravdu něco je nebo není. Proč vůbec to má smysl dělat, myšleno, co jsou opravdu ty výhody rostlinní stravy a jakým způsobem je využít. A čím si navíc ještě můžete trošku pomoci a možná jste nevěděli, jak moc by to zrovna sportovci na rostlinní stravě mohlo pomoct. Roman už tady zmiňoval něco o tom konceptu, který je teď, nebo na kterým je založena současná medicína, a to je takzvaná medicína založená na důkazech. A ta vychází z toho, že máte nějakou pyramidu důkazů, kde máte ve spod nějaký jenom, řekněme, názory těch odborníků, potom máte nějaký už série případů, observační studie, randomizované studie a systematická review. To znamená, že si prostě někdo dal tu práci a ze všech těch důkazů, co jsou pod ním, udělal jeden velký přehledový článek a tím vlastně dává tomu svýmu výzkumu největší váhu, protože to, z čeho čerpá, je mnohem víc než prostě jenom jedna práce, tím pádem to má, řekněme, větší váhu a tím pádem tomu můžeme opravdu věřit. Určitě spousta z vás viděla dokument Game Changers. Kdybychom si mysleli, že to je opravdu vědecký článek, tak by byl na úrovni pouze prostě, promiňte mi to, ale jenom těch sérií případů. Protože tam prostě nebyla žádná studie, neporovnávala se tam jedna skupina se druhou, prostě to byla série případů. To, co nás zajímá nejvíce, jsou ty systémové přehledy, ta systémová review a právě z jednoho takového, které vidíte zde, budeme dneska primárně vycházet. Než se vůbec dostaneme ale ke sportu a sportovnímu výkonu, tak vždycky v první řadě musíte myslet na svoje zdraví. A to je naprosto vždycky nad tím sportovním výkonem. No, abyste mohli být zdraví, tak jasně, vy na rostlinní stravě jíte spoustu celozrnných obilovin, ovoce, zeleniny, luštěnin a ořechů. No ale to si budeme povídat, veganská strava je plná i zpracovaných potravin. A to prostě znamená, že to, že je něco veganský, ještě nutně neznamená, že to je zdravý. To je dost důležitá věc, kterou bych chtěl, abyste
asi tušíte, ale abyste prostě si nemysleli, že jako najednou, když změníte třeba svůj jídelníček, budete jíst jako čistě vegansky, že to nutně znamená, že jíte nějakým způsobem zdravě. Možná můžete jíst zdravější než konvenčně se stravující člověk, ale může tam být pořád velké množství potravin, kterými si můžete tomu s tím zdraví škodit, jak tady před mnou říkal Roman. Nicméně zdravá ta veganská strava ale může velice snadno být a může vám i poměrně efektivně pomoct v tom vašem sportovním výkonu. A tak pojďme na to. Na co si opravdu máte dávat majzla? Na to, abyste měli dost energie. Protože ta rostlinná strava má prostě tu kalorickou denzitu nižší. Z mnoha faktorů, mimo jiný i kvůli třeba obsahu vlákniny. Můžou vám chybět některé mikronutrienty, protože prostě se můžou třeba hůř vstřebávat zrovna z těch rostlinných zdrojů. A to, co často hodně lidi podceňují, je obsah omega-3 mastných kyselin, který prostě v té rostlinné stravě je nižší a ty zdroje nejsou ekvivalentní tím, který můžete vidět třeba v říši živočišný. Vegani obecně mají nižší kalorický příjem, protože ta potrava, kterou jedí, je prostě míň denzní. Je asi pochopitelný, že když si dáte mrkev, nedostanete z ní tolik energie, jako když si dáte steak. Když ale nejíte dost, můžete být nemocní, můžete ztrácet svalovou hmotu a potom se nedokážete adaptovat na ten trénink, kterému věnujete tolik úsilí a vede to k tomu, co žádný sportovec nikdy nechce vidět. A to je to, že se zraníte. A veškerá práce za poslední třeba půl rok prostě jde do pytle, protože jste se sice snažili, ale když budete nemocný a zraněný, tak prostě ten trénink jde pryč. Vy se musíte nějakou dobu do něj zase vracet. Když nepočítám to, že jste vlastně nějakou dobu nemocný, budete 2 týdny ležet v posteli, pak vám bude další 2 týdny trvat, než se do toho vrátíte a měsíc je v čudu. A ty ostatní, kteří zraněný nebyli, tak se zase dostávají o něco dál než vy. A to je přece škoda. Tomu se dá, a právě u veganů je problém to, že se to často stává kvůli tomu, že prostě málo jedí, protože ta kalorická denzita je nižší. Proto, abyste tomu zabránili, byste do své stravy měli zařadit něco, co má tu kalorickou denzitu vysokou a je to rostlinného původu. A to jsou právě často demonizované tuky. I v rostlinné říši je obrovské množství těch takzvaných zdravých tuků, ať už jsou to ořechy, semínka, avokádo, a nebo třeba i z nich produkovaný másla nebo oleje. Takže to by mělo být základní složkou každého sportovce na rostlinné stravě, aby tam měl dostatečný příjem těch zdravých tuků. Protože to, že se cítíte po tréninku unavený, je normální, ale to, že se cítíte tak unavený, že nemůžete být do schodu potom, to je naprd. Musíte se co nejdřív najíst a najíst se pořádně. Další důležitá složka, kterou jste asi už slyšeli, protože to je dost taková neustále omílaná věc, je vitamin B12. Ten, jak asi už možná víte, a říkal to určitě Roman, potřebujete pro správný vývoj nervové soustavy, to je hlavně u dětí, a pro vás, jako už to už předpokládám většinou dospělí sportovce tady, je důležitý pro syntézu DNA, proteinu a krvetvorbu. A krvetvorbu proto, abyste s těma krevníma elementama mohli přenášet kyslík těm pracujícím tkáním a svalům. Je pravda, že ten vitamin B12 produkují bakterie v tlustém střevě, takže si možná řeknete, vlastně já ho jako nepotřebuji, že si ho dělám sám. No jo, jenže oni se produkují bakterie v tlustém střevě, ale problém je, že on se střebává ve střevě tenkém, to znamená o etáž výš. To znamená, že když se vytvoří v tlustém střevě, museli se dostat ještě nějak zpátky do toho tenkýho a to se prostě nedá. To znamená, že vy jste závislí na tom ho přijímat v potravě. Bohužel, žádný rostlinný zdroj nenabízí dost vitamínu B12, v podstatě nenabízí téměř vůbec, to jsou maximálně nějaké stopové množství. To znamená, že vy jste bohužel odkázáni na nějaký suplement. Ta dávka, která se udává, že vám jako na ten den stačí, je poměrně nízká. A vy si můžete myslet, že když si dáte nějaký obohacený mlíko a tam bude třeba 10 mikrogramů, že jste v pohodě. Bohužel to tak úplně není, protože ta vstřebatelnost je tak mizerná toho vitaminu B12, že vy tu dávku potřebujete ve skutečnosti skoro 100-násobně vyšší, abyste pokryli ten doporučený denní příjem. Takže na to velký bacha, pokud spolíháte na B12 jenom z nějakých obohacených výrobků,
může to být dost velký problém a můžete mít opravdu málo. Další, co se často slyším kolem sebe, je, že B12 můžete jíst ze spirulíny nebo chlorely nebo ani nevím čeho možného ještě. Na to bacha. Tyhle látky sice obsahují analogy vitamínu B12, ale dělají jenom to, že nasednou na ten receptor pro ten vitamín, tím ho obsaděj, ale už nejdou dovnitř. Nic se dalšího neděje a ta B12 se z toho vůbec žádným způsobem nemůže využít. A naopak udělá úplně opačný efekt, zaplní ten receptor a B12 tam potom nemůže. Takže když si dáte B12 ze spirulinou na jednou, tak stejně nemáte vůbec nic. Takže na to taky bacha. Takže vitamín B12 byste měli rozhodně suplementovat a o to víc, pokud chcete podávat pořádný sportovní mikrobiom, protože, jak jsem zmiňoval, potřebujete ho pro syntézu i reparaci svojí DNA a proteinů, tedy i těch svalových proteinů. To jste možná ani nikdy neslyšeli a na rovinu přiznám, že jsem si to relativně teprve nedávno taky dozvěděl, je to, že vy můžete trpět docela vážným nedostatkem vitamínu B2, který potřebujete zase pro tvorbu energie, protože to je důležitý kofaktor všech těch energetických reakcí. A tu vy jako sportovci chcete mít. Vy chcete mít prostě šťávu na to, abyste mohli podat co nejlepší sportovní výkon, ať už jdete do fitka, běžíte maraton nebo jedete na kánoji. Pokud máte jeden z těch příznaků, to znamená, že vám vypadávají vlasy, vám začnou padat jako tak sami od sebe. A když se třeba jako češete a vypadá mi až podezřele moc, když se vám různě třepějí nebo zatrhávají se vám nechtový lůžka, jste unavený, máte nižší libido, i to může být příznak toho, že máte málo toho vitamínu B2. Naštěstí pro vás, tady nemusíte spolíhat nutně na suplement, ale můžete si koupit jednoduchou věc, jako je lahůdkový droždí, který je výborným zdrojem tohodle vitamínu. Takže suplementovat nutně nemusíte. Prostě si kupte lahůdkový droždí a dávejte si ho aspoň žičku denně a všechno bude v pohodě. Už jsem tady zmiňoval tuky. Zase hodně démonizovaná věc, ale pro vás, jakožto sportovce, naprosto esenciální, včetně těch omega-3 mastných kyselin, který rozhodně řadíme mezi ty zdraví tuky. Obecně tuky dělíme do třech základních skupin, a to jsou tuky nasycený, kam patří převážně teda živočišní tuky, z těch rostliny potom třeba kokosový olej, nebo kokos obecně teda. Potom máte ty tuky, které jsou takzvaně nenasycený, to znamená, že obsahují dvojnou vazbu. A potom podle toho, kde mají tu dvojnou vazbu položenou, rozlišujeme teda mononenasycený, který mají jenom jednu, a polynasycený, který jich mají víc. A právě tady teda podle toho, kde je ta poslední dvojná vazba toho řetězce, rozlišujeme, jestli to je na třetím uhlíku od konce nebo šestém uhlíku od konce. A tím končí přednáška z chemie. To jsem jenom vám chtěl ukázat, vlastně, co to znamená ten název, že se to často se o tom mluví, a troufám si říct, že možná jste vůbec netušili o to, co to vlastně znamená. A podle mě je to fajn to aspoň vědět, abyste ukázali, až se s tím budete o někom bavit, že jako tušíte, o co jde. Protože co si budeme povídat, teď trochu odbočím. Vy jste jakožto, ať už jste vegani, vegetariáni, nebo prostě jenom jíte převážně rostlinní výrobky, určitě jste často konfrontovaný tím, že vám každý říká a cpe prostě, co máte jíst. Tak ho můžete krásně utřít tím, že můžete říct, a víš vůbec, co to je? Pravděpodobně to vědět nebude. Tak máte aspoň nějaký argument do tohohle fajtu. K čemu vlastně máme ty omega-3 a omega-6 mastní kyseliny? Máme je pro spoustu věcí. A oni nám umožňují tvorbu signálních molekul. A zdrojem těch omega-3 mastných kyselin jsou primárně mořský řasy. A mořský řasy potom jedí ryby. Proto jsou ryby a rybí olej tak strašně propagovaný zdroj omega-3 mastných kyselin. Ale to, jak ho získávají, je to, že jedí mořský řasy. A tam pak získáváte už tu konečnou podobu těch omega-3 mastných kyselin, což je ta eikozapentaenová kyselina a dokozahexaenová kyselina. To jsou ty EPA, DHA, to jsou ty aktivní formy omega-3 mastných kyselin, který získáváte z toho oleje z mořských řas samozřejmě, ale učím vám každý cpe, že máte jíst rybí olej. Často se potom mluví o tom, že v rostlinné říši je obrovské množství přece omega-3 mastných kyselin z těch ostatních zdrojů, jako jsou lněný,
konopný nebo chia semínka, vlašáky a řepkový olej. Ale problém je v tom, že to je pouze prekurzor pro ty koneční aktivní formy. To je ta alfa-linolová kyselina, je to, co je obsaženo tolik v těch semínkách a ořeších. Jenže problém je to, že účinnost tohodle enzymu je poměrně nízká a navíc vy jste vystavovaný i velký záplavě těch omega-6 mastných kyselin, které jsou ve všem ostatním, co vás napadne. A ten enzym ale si musí vybrat. Bohužel prostě pracuje jak s těma omega-6, tak s těma omega-3 mastnýma kyselinama. To znamená, že když je na jedné straně hodně omega-6, tak prostě on bude primárně zpracovat i omega-6 mastní kyseliny. Proto ten poměr těch omega-6 a omega-3 mastných kyselin ve stravě, který byste měli mít, by měl být ideálně co nejblíž 1:1 samozřejmě. Aby, že vy ty omega-6 taky potřebujete, jo? Jako taky občas potřebujete rozjet nějaký zánět, nebo aby sám dobře strážila krev. A nepotřebujete jich mít moc. A když jich máte moc, tak ten efekt je až moc prozánětlivý. A to vy přece nechcete. Vy chcete po tom sportovním výkonu, jasně, ten zánět tam jako musí proběhnout, to je jasný, ale vy chcete, aby netrvalo moc dlouho. Protože když jste v něm moc dlouho, tak vás prostě všechno bolí. Představte si, jaký to je, když máte nějakou virózu. Je to prostě na prd. A nemůžete potom se dál hejbat a sportovat. A vy chcete se co nejdřív zbavit této únavy. Proto ten poměr byste měli držet ideálně co nejblíž 1:1. Doporučuje se, to, aby to bylo tak nejhůř 3 až 5:1, což jako na rovinu říkám, je fakt těžký. Zkuste si to někdy spočítat, je to opravdu extrémně náročný, jak se budete snažit. Protože většina ořechů totiž, krom tady těch zmíněných, má velký obsah omega-6 mastných kyselin. Proto je pro vás, jakožto sportovce, bohužel naprosto zásadní nejenom jíst i ty prekurzory, to znamená lněný, konopný, chia semínka a vlašáky, ale bylo by fakt dobrý, kdybyste i ty aktivní formy, to znamená EPA a DHA, suplementovali, protože získat jejich dostatek čistou přeměnou z těch prekurzorů je těžký. Ta účinnost toho enzymu v té konverzi je jenom asi 8%. Liší se to hodně individuálně, ale 8% je fakt málo. Takže jasně, B12 asi znáte, ale jestli byste si mohli z tohohle něco odnést, je to, že suplementace omega-3 mastných kyselin by stála za to opravdu zvážit. Dobrý, to bylo to, na co si fakt dát pozor. Teď asi takový témata, který už jste slyšeli, že se o nich hodně mluví ve veganském komunitě a hlavně u sportovců, a to jsou proteiny a železo. Klasická otázka. Kdo z vás ji nikdy neslyšel, tak musí být asi hodně novej v této komunitě. To, že jsou proteiny nebo rostlinní proteiny neplnohodnotný, je bullshit. To není pravda. Ale je fakt dobrý je kombinovat. A to proto, že ta tvorba svalů z rostlinných bílkovin je opravdu horší. To je to prostě, to je to, že jak tady udělali hezky autoři z studie, která potom byla teda i interpretována v suplementu efektivně, tak syrovátkový protein v porovnání s různýma směsma těch rostlinných proteinů vyšel potom líp v hodnocení hladin esenciálních aminokyselin v krvi. To znamená, že se prostě to líp vstřebá z té syrovátky. Proto se syrovátka a syrovátkový protein považuje jako zlatý standard v tom fitness světě v rámci rekonvalescence po nějaký svalový, teda sportovní zátěži. To je prostě tak. Nicméně, to ale neznamená, že by ty ostatní proteiny byly neplnohodnotné. Jenom na to, abyste dosáhli toho efektu, tak si jich musíte vzít víc, protože oni prostě tady srovnávali nějaké stejné množství té bílkoviny rostlinné a ty syrovátky byly dokonce mý. Jenže prostě ten efekt té syrovátky i v tom menším množství byl prostě lepší. Ale vám úplně stačí, když těch rostlinných bílkovin budete jíst víc, protože ta vstřebatelnost, a to je velký fenomén, který se točí kolem veškerého
povídání o sportovním výkonu na veganský nebo rostlinní stravě je o vstřebatelnosti. Takže vám stačí si prostě dát víc toho a budete na tom zase dobře. Jo, to jsem vlastně tady zmínil. A proto ta vstřebatel, teda ten příjem těch proteinů na kilogram vaší hmotnosti by měl být o něco vyšší. Vy jste asi slyšeli něco, možná pokud se tam pohybujete trošku, něco o nějakých 1,2 až 1,6 gramů na kilo, tak v našem případě by to mělo být něco kolem 1,8 až 2,7 gramů na kilo u těch nejvíc prostě aktivních silových sportovců, který prostě zvedají ty těžké váhy, což jste jako si všimli, že já určitě nejsem, ale pro ty je to prostě přes 2,5 gramu na kilo. A je to opravdu jenom prostě proto, že ta vstřebatelnost, a tedy vlastně to aminokyselinový skóre, je prostě nižší. Takže si prostě najeste zase pořádně. A to se vracíme k tomu původnímu bodu našeho povídání, že prostě musíte jíst hodně, musíte jíst víc železo. Tady vidíte časté infografiky o tom, prostě jak je v rostlinní stravě spoustu zdrojů železa. Ano, to je pravda. Jsou to super zdroje železa. A často se stýkáváte s tím i, že vegani trpí víc na anémii, což není pravda. Vegani netrpí víc na anémii, než konvenčně se stravující lidi. Nicméně je pravda, že vstřebatelnost toho nehemového železa, což znamená toho té rostlinné podoby toho železa, je prostě o něco horší. Takže zase to znamená, že vy toho musíte jíst víc, aby se toho železa získali dost. Vaše výhoda jako člověka na rostlinní stravě je to, že se dokážete adaptovat na ten nižší příjem a ty rezorpční mechanismy v tenkém střevě toho dokážou využít víc. Prostě jsou jakoby zvyklí na to, že toho moc nedostávají, tak se prostě jako schopějí a budou prostě využívat i to málo, co jim dáváte. A vy samozřejmě můžete vyžívat všechny tady ty zdroje, tady vidíte. Ty infografiky jsou skvělý. Ale všimněte si, že ono tam toho železa vlastně moc není. Protože, jasně, vy se setkáte s tím, že vám stačí něco kolem 10 až 20 miligramů železa na den. Takže tady potom vidíte, že máte nějakých 8,5, 6 na hrneček. Si řeknete, super, tak to je dobrý, tak si prostě dám dva hrnečky tady nějaký soji a budu v pohodě. Problém je ten, zase ta vstřebatelnost. Ta vstřebatelnost je taky dost mizerná. A proto se doporučuje veganům a o to víc sportovcům ten příjem až dvojnásobně navýšit, respektive aby to, ten příjem byl prostě dvojnásobně vyšší. Prostě proto, abyste toho železa měli dost. Aby vám pak nikdo neříkal, že zase máte anémii. To, co významně ovlivňuje potom vstřebávání železa, je pití kávy a čaje. K tomu se dostaneme za chvíli. Takže to jsem chtěl ještě hodně zdůraznit, je prostě to, abyste tady ty zdroje jsou super, nejenom kvůli železu, ale musíte jich prostě jíst víc, musíte jíst hodně. Nesmíte se prostě bát toho, že jste brzo plný, co se bohužel jako stane. No bohužel, prostě se to stane, protože ta vláknina, která tam je, má velký sytící efekt. Tak si buď najeste víc, anebo si toho prostě dejte, jeste víckrát během dne, abyste na tohle to netrpěli. To, co významně ovlivňuje vstřebávání železa, a tím se vracím k tomu předchozímu slajdu, pozitivně, je vitamin C. S tím jste v pohodě. Toho jako, pokud se zase vrátím ještě úplně prvnímu slajdu, nebo jednomu z prvních slajdů, ne tomu, jak tam běžím, tak jsem vám tam ukazoval, že první myslíte na svoje zdraví. Takže já vycházím z toho, že vy víte, co je to, co jsou to kvalitní potraviny a že nejíte žádný zpracovaný Oreo sušenky. To znamená, že vidíte spoustu ovoce a zeleniny, máte vitaminu C dost. Takže dobrý. Ale bohužel je, když budete pít hodně kávy a čaje, tak si tu účinnost vstřebávání toho železa významně snižujete. Navíc jste ještě ty vegani, že jo? A prostě to nehemový železo se vstřebává ještě hůř. Co to znamená? Znamená to, že jako vegani nemůžete pít kafe a čaj? To by bylo smutný, co? Ale toto neznamená. Jenom prostě si musíte uvědomit, kdy ho budete pít, jestli prostě si dáte dvojitý espresso hned u snídaně, anebo jestli si ho dáte třeba až za hodinu.
Mnohem horší a než to dvojitý espresso, protože káva je schopná snížit tu rezorpci železa asi na 48%. Zelený čaj je schopný snížit tu rezorpci až na 69%. Takže dejte si kafe, ale s tím čajem bych fakt váhal si ho dát k jídlu teda. A když už si dáte to kafe, tak si ho dejte si ho k snídani a nedávajte si ho po obědě a po večeři už. Protože dobře, rozumíte, když to bude u jednoho jídla trochu snížený, tak dobrý. A když to bude u každého jídla, tak to není úplně vhodný. Tak si prostě to kafe dejte o trochu později. A vůbec už si nedávejte čaj k jídlu. To je opravdu to nejhorší, co pro svoje zásoby železa můžete udělat. Tak. To byly takový častý mýty, ale jako, abyste si uvědomili, že na těch mýtech jako trošku něco je a jak to správně jako uchopit. A zase se vracíme k tomu, až budete v nějakém tom fajtu s někým, kdo vás konfrontuje s tím, že děláte nějakou blbost, tak abyste mohli říct, no já o tom vím, ale já dělám tohle. Jo? Já prostě jím víc, abych to míň vstřebatelnýho jako využil. Podívej se prostě, jo, jde to. Proč to vůbec dělat? Vlastně kde jsou ty výhody? Teda my jsme se bavili o nějakých nevýhodách, že musíte jíst víc, prostě musíte něco suplementovat. Kde jsou vlastně výhody té rostlinní stravy? Ty hlavní výhody, na čem se shoduje většina autorů, jsou čistě v tom, že se dokážete líp zotavit té zátěže. Když totiž poškodíte ten sval, což se nepochybně stane, když sportujete, tak si mimo jiný, že ho poškodíte, i vyčerpáte zásoby glykogenu. A jak jsem zmiňoval, taky si trochu přetrháte ty svalový vlákna, tím ho poškodíte, vyvoláte zánět, bude vás to bolet. Ale to je v pohodě, ten sval je na to zvyklý, on tím vlastně roste, on tím, že ho poškozujete, tak si ty bílkoviny tedy přijímáte proto, abyste ho vlastně opravili. A tím ho na tím, jak ho opravíte, on se trošku zvětší a bude zase silnější. To je celý princip vlastně toho trénování. To je v pohodě. Ale vy chcete vždycky co nejdřív z toho zotavit, abyste se mohli zase vrátit na začátek a mohli zase makat, abyste prostě rostli, že byli velký, nebo měli sílu, nebo víc vydrželi běhat. Tak je samozřejmě první, co uděláte, je, že zase těšíte nejvíc, prostě, že si dáte protejňák a potom si dáte kuře z rejží, protože to prostě dělají všichni, tak to je prostě ideální prostě jídlo po cvičení. No jo, je pravda, že má spoustu sacharidů, spoustu bílkovin, ale nic moc těch mikronutrientů, takže moc jako to nepomůže úplně tomu po té regeneraci. Jasně, sacharidy a proteiny jsou důležitý, ale to, co je výhodou rostlinní stravy, je to, že když si to trošku zkrášlíte do podoby nějakého smutíčka a kary, tak tam máte těch mikronutrientů o něco víc. Možná vás překvapí, že jsem tam těch plusů nedal moc, ale těch plusů, tam budete mít, když si dáte takovouhle porci, tak tohle není srovnatelný. Vy, znova to opakuju, musíte se pořádně najíst. Vy si ty porce musíte dát dvě aspoň, abyste těch mikronutrientů, proteinů i sacharidů získali víc než ten váš kámoš, který si dá to kuře z rejží. Vaší výhodou bude to, že se budete cítit líp a velice pravděpodobně se i dřív dostanete zpátky do toho původního stavu. To je to, co opravdu popisuje většina veganských sportovců, že potom, co vlastně přešli na tu rostlinnou stravu, tak se cítí líp, jsou lehčí, přijde jim, že líp regenerujou. A zase bacha na to. Zase jako nenechte se tím zmást, že se cítíte tak skvěle, že potom, co jeden den uběhnete maraton, poběžíte i druhý den, protože se tak možná cítit budete. A to potom vede k tomu, že se zase zraníte. Takže to musíte jíst už opravdu hodně. Takže bacha na to, řekněte si, OK, cítím se dobře, tak toho využiju, až třeba za dva dny dám prostě času, pořádný čas tomu se zregenerovat po té zátěži. Čím můžete ještě podpořit ten sportovní výkon, jsou takzvaný performance boosters, tedy nějaký látky, které jsou obsaženy v rostlinných potravinách, které samozřejmě z nich může benefitovat jak ten váš kámoš z té posilny, co jí to kuře z rejží, ale vy z nich budete preferovat víc, protože vy jste si toho vědomí. Vy využíváte v podstatě jenom těchto zdrojů, tak jich využijte maximálně. Zařaďte do té své stravy potraviny bohaté na nitráty, jako jsou červená řepa a rukola, který vám zlepšejí vazodilataci, dobře, omlouvám se odborný termín, ale není to nic jiného, že se vám víc roztáhnou cévy, dostane se vám tam víc krve, sníží se vám i tlak a hlavně budete líp zásobený krví, tím pádem budete jakoby efektivnější mašina v tom sportovním výkonu. Jo, jenom bych asi měl zmínit, že když tady tu červenou řepu budete jíst, tak se nelekněte, že když potom poběžíte běžecký závod a půjdete na toaletu, tak budete čůrat růžově.
to je dobrý. To nemáte hematury, jako krev v moči, prostě to jsou jenom ty fytochemikálie, které se tam uvolnili. To samé platí potom pro stolici. Další věc, kterou byste určitě měli využít z rostlinné říše, jsou potraviny, které mají velký analgetický efekt. To znamená, že když je budete jíst hodně předtím třeba, tak potom to vnímání té zátěže jako negativní, protože když běžíte prostě, že třeba 5-kilometrový závod, tak je to prostě dřina, že už prostě nemůžete. Ale jakoby to subjektivní vnímání té zátěže je mnohem nižší, pokud jíte ty potraviny bohaté analgetika, jako jsou zázvor, chili, anebo višně třeba po tréninku. Takže to rozhodně zařaďte. Dejte si prostě zázvorový, prostě pijte furt zázvorový čaj před závodem a uvidíte, že tam prostě bude ten efekt. S tím chili opatrně, to bych spíš dával spíš před tréninkem než před závodem, protože je vám asi jasný, že když to s chili přeženete před závodem, tak ten 5-kilometrový závod může trvat hodně díl, protože hold budete muset využít ještě toaletu u toho. Takže na to bacha. A jedna z věcí velmi užitečných pro vás je využití kurkumy, jakožto silně protizánětlivýho působku. A když už se do toho dáte, tak vy samozřejmě chcete být, že dnešní přednáška je o té efektivitě. Když chcete dělat efektivně využívat tu kurkumu, tak ji kombinujte s černým pepřem, protože ten je schopný až tisícinásobně zvýšit ten antiinflamatorní efekt té kurkumy. A to proto, že on brání rozkládání těch jejich mezipůsobků. Tím pádem ta kurkuma tam vlastně funguje mnohem díl v tom organismu. Tak, to bylo to, co se v té rostlinné říši přirozeně vyskytuje a vy byste to měli vědět, abyste to dokázali využít a měli tu výhodu proti tomu týpkovi, co jí jenom to kuře z rejží. To, čím si můžete pomoct ještě navíc, a pravděpodobně to ten váš kámoší taky, je kreatin a beta-alanin. Kreatin je To není žádná placená propagace, jo? To je prostě jenom dobrý produkt. To znělo vlastně takové propagace. Prostě to je nějaký obyčejný průměrný kreatin, který slouží normálně jako zdroj rychlé energie. Kreatin je to, co používáte prostě, když budete do někoho rychle boxovat, když poběžíte 100-metrový sprint. A slouží mimo jiný i k nárůstu svalových hmoty, zvýšení kostní denzity. Bohužel ale vegani ho prostě ve svalech mají málo. A to proto, že prostě v žádný rostlinní potravně kreatin není. To je to, proč vlastně spousta veganských sportovců, který ten kreatin nesuplementujou, nevypadají tak úplně jako na bombeně. Takže to bych zvážil jako suplementovat. Pokud se podíváte na takový ty slavný veganský celebrity, který dělají silový sporty, zeptejte se jich, každý vám řekne, že kreatin bere. A možná to ani nevědí, ale ten kreatin není jenom pro zvýšení té svalové síly, ale on je velmi dobrý jakožto kognitivní booster, protože kreatin je velmi užitečný i pro vaši centrální nervovou soustavu a mozkové funkce. A úplně nejvhodnější je pro ty, který, jako třeba nás s Romanem, občas trápí nějaká spánková deprivace, a v tu chvíli je kreatin úplně to nejlepší, čím můžete s tím mozku pomoct. Protože on si špatně získává jako tu energii z těch cukrů a z toho kreatinu využije mnohem efektivnější. Takže to není jenom kvůli vašemu svalům, ale i kvůli vašemu mozku. Další látka je beta-alanin. Ten využijete nejvíc, no teda takhle, ten beta-alanin neutralizuje to pH v pracujících svalech, jinými slovy, aby nebylo moc kyselý to prostředí a mohlo tam všechno fungovat. Proto, aby všechno fungovalo ve svalech dobře, potřebujete mít správnou hodnotu pH. Oddaluje potom nástup únavu, má antioxidační účinek a nejvíc podporuje ten výkon, který trvá 60 vteřin, až nějaký 4 minuty. To znamená, pokud prostě poběžíte čtvrtku nebo budete veslovat, tak je rozhodně věc, kde beta-alanin využijete. Bohužel v rostlinní stravě žádný beta-alanin není. Takže to je další věc, kterou byste mohli zkusit využít pro podporu vlastního svalového výkonu. Zase další disclaimer. Nenechte se zmást, tady vám to neobarví moč ani stolici, ale budete mít takový jako drobný mravenčení na kůži, když si ho jako dáte tu správnou dávku. Což je známka toho, že jste si to dali akorát. Takže se tím nenechte zmást. A pokud vám to vadí, tak si ho hodně nařeďte a popíjejte ho předtím, než na to půjdete.
A dávajte si ho spíš před tím tréninkem a úplně nejlíp si ho dávajte v kombinaci s kreatinem. A co jsem neřekl o toho kreatinu, moc se omlouvám, moc zabíhavý myšlení, je lepší si ho dát do teplý vody, on se líp vstřebá, a dá to s nějakým objemem sacharidu nebo proteinu a ideálně obojího. Když to shrnu, svoje povídání, jeste kvalitní potraviny, jeste jich hodně, myslete hlavně na B12 a omega-3 mastní kyseliny a to nejdůležitější, ověřujte si tvrzení a nevěřte blbostem. A v neposlední řadě mějte se rádi a bavte se tím. Tak to bylo všechno. Děkuji. Protože jsem to stihnul docela rychle, to bylo trochu záměrný, aby nám zbylo víc času na nějakou debatu. Tady jsem s dovolením, teda ještě z toho zmiňovaného článku, vypíchnul ty nejvýznamnější zdroje těch klíčových mikro- a makronutrientů, který vy na té sportovní veganské straně potřebujete pro ten sportovní výkon. Protože vím, že sám jsem taky takový geek, že vždycky, když nějakou přednášku, tak si se snažím všechno zapsat a vyfotit. Tak kdyby se chtěli něco vyfotit, tak teď je možná ta vhodná příležitost. Případně vás odkazuju na původní článek, jeho citaci máte tady. Tak, a ještě mi dovolte jednu věc, a to je to zmínit vlastně organizaci, za kterou tady dneska s Romanem vystupujeme, a to je ta Lékařská organizace pro výživu a naše její česká pobočka. A kdybyste nám náhodou chtěli pomoct, tak tady máte spoustu možností, jak se zapojit. Takže teď je ta druhá vhodná příležitost si to vyfotit. A byste samozřejmě přišli domů a hned nám prostě klikli, že nám chcete pomoct a my vám řekneme, jak jsme strašně rádi, že rozjíždíte naše řady. A teď tady dávám potenciální témata do diskuze, protože se často bohužel stává, že když jste tam tak, co vás zajímá, tak se všichni stydějí se zeptat, tak se třeba můžeme dotknout nějakého z těch bodů, který tady vidíte. A pokud se stydíte, tak se můžeme samozřejmě bavit jako individuálně na konci, ale na rovinu říkám, že neexistuje hloupá otázka, takže zeptejte se na cokoliv. A nestýte se zeptat jenom kvůli tomu, že vedle vás sedí někdo, kdo by to třeba mohl vědět a vy se budete blbě. Prostě se zeptejte. Na tom není nic jako blbýho. Tak má někdo nějaký dotaz? Skvělý. Tak, dobrý den, nejdřív teda ten hloupější dotaz. Ten kreatin a ten beta, Alanin, jak jste říkal, to doporučujete denně nebo třeba před výkonem a podobně? To je dobrý dotaz. To není vůbec hloupý dotaz. To je velice dobrý dotaz, tak, protože jsem to neřekl. To je jako vlastně dobrý dotaz. Postupně. Kreatin pro vegana bych doporučoval denně v té dávce asi těch 5 gramů, to tam bylo, myslím. Protože vy vůbec žádný ve stravě nemáte. Kort pro ten váš mozek, to je opravdu velký přínos. Nejenom pro ty svaly. Takže to je v pohodě. Když si dáte, když na ně 2 týdny zapomenete, tak se taky pak nic nestane. Prostě mít tam nějaký třeba, řekněme, pokud chcete návod, tak 3 týdny ho brát a mít týden washout. A beta-alanin vám stačí před výkonem. Díky. Kreatin je dobrý i po výkonu třeba, taky možnost. Ale beta-alanin je rozhodně lepší před tím výkonem, protože to mravenčení vás prostě nabudí před výkonem, potom výkonu už to moc příjemný není. Jo. Dobře, děkuju. A ještě mám dotaz, já jsem trenérka atletiky, jako u nás to vlastně máme skupinu svěřenců vlastně od 14 do 19 let, jako vrcholoví sportovci, a u nich je ta strava teda hrozná, jako teda tam chci se na to hodně víc zaměřit. Ze někdo s kama můžu jako přímo čerpat, já nejdřív to potřebuji řešit s něma, pak i s jejich rodičema. A podobně, tak tady jako ta přednáška super, ale potřebuji více na to zaměřit vlastně u nich. Tak s kama bych mohla případně čerpat a všechno, protože oni mají různé výkony, někdo má dlouhé běhy, někdo má třeba skoky a podobně. Takže tam opravdu rozdíl v tom, kdy potřebuji krátký výkon, někdo na delší výkon a potřebuji se na tu stravu u nich jako fakt hodně zaměřit. No. Případně na závodech, že tam mají jednu disciplínu, pak tam 3 hodiny sedějí, mají další disciplínu, takže je to fakt tak náročné a oni tam mají sebou co, tam si dají rohlík, tam si dají něco takového a já to vidím úplně vždycky, to je hrůza, no. Takže počkat, takže těch otázek tam bylo několik. První, jo, já jsem chtěl říct první, to je strašně chválihodná věc, že se věnujete dětem, kteří sportujou, protože to je pro mě, jako teď samozřejmě, tehdy jsem takové dítě nevnímal, když jsem chodil taky na atletiku teda, ale jako jsem si říkal,
to by se bylo jako samozřejmě, že ten trenér prostě přijde, že jo, prostě odpoledne. Ale to bych chtěl jako ocenit, to je jedna věc. Děkuji. Druhá věc je, strašně chválihodný, že se o to takhle zajímáte, to je druhá věc. A za třetí, co se těch zdrojů, toho jde čerpat, tak nejlepší je prostě jít na PubMed, to je prostě databáze biomedicínských informací, najít si hodně citovaný článek, který se zajímá konkrétně na to téma, který vás zajímá. A nebo napište někomu, kdo se věnuje sportovní medicíně a zeptejte se ho. U nás v Motole je vyloženě Ústav tělovýchovního lékařství. Oni budou strašně rádi, když se jim určitě ozvete. Řídí je pan docent Radvanský. Má tam pod sebou spoustu mladých lékařů, kteří se sportovní medicíně věnují. Tak to by bylo asi nejlepší věc. Jaký je to jméno, prosím vás, ještě jednou? Jmenuje se docent Radvanský. To je jenom, abyste jako věděla, že jste jako na správné adrese. Jo. Tak jim třeba napsat maila, tam oni mají spoustu nutričních terapeutů, tak tímhletím směrem bych se asi vydal. Asi teď tady společně dohromady nedáme konkrétní plán pro konkrétní mladý sportovce, nicméně jasně, platí to, že tady to, jestli dají rohlík před závodem, je asi jedno už. Jako důležitý, aby měli šťávu, na kterou poběžejí v tu chvíli. Jo? Jestli to prostě den předtím budou jenom samý sacharidy, to oni asi budou potřeba pro ten, že jo, pro ten atletický výkon, to je dobrý. Důležitý, ale co to je z toho dlouhodobého kontextu. Jo? To je hezký příklad, jak jsem tady citoval kluky z Institutu moderní výživy. Oni moc dobře říkají hezky jednu věc. Lidi strašně řeší, co budou jíst do Vánoce. Ale mnohem důležitější, než to, co jíte od Vánoc do Silvestra, je to, co jíte mezi Silvestrem a Vánocema. Jo, to samý prostě platí u těch mladých dětí. To znamená, že důležitý je, co prostě jedí každý den po tom tréninku a během toho týdne, a co jedí ten den v těch závodech, je důležitý hlavně, aby měli energii. Jestli to bude z koblihy, z rohlíku nebo z banánu, není už tu chvíli opravdu to zásadní. Ty svaly potřebují mít ten svalový glykogen, aby mohli pracovat. Ale samozřejmě na prvním místě je zdraví, jak jsem tady se snažil jako zmínit. To znamená, o to taky musíte, nebo vy ne, teda, ale jako bychom měli všichni jako společnost pečovat, tak potom už je to o něčem jiným. A potom už je lepší se odkázat na ty na tu vědeckou literaturu, která je na PubMedu. Dobře, případně, když tak napište, já vás zkusím někam nasměrovat. Ale nechci slibovat jako nemožný. Jako, ale... Tak dobře, tak moc děkuju za dotaz, to bylo dobrý. Ano, tam je nějaký další dotaz. Aha, tak to? Ja by som sa chcela opýtať na suplementáciu L-karnitínu. Čo si o tom myslíte? Či máte nejaké štúdie, ktoré by prekazovali tam nejaké účinky? Ako viem, že u nejakých... Ne. Nie? Ja vás zarazím hneď. Aha. Lebo akože viem, že akože na klinike, na veterinárnej, že to skúšali dávať zvieratám a že tam ten úbytok hmotnosti bol, ale práve akože my nevedeli povedať o nejakých ako ľudských výskumoch, ktoré by to potvrdzovali. Tady sa priznám, že som si... Abych byl korektní. Nečetl jsem si sám vědeckou literaturu, vycházím ze znalostí přednosti na ústavu naší lékařské chemie a biochemie, který nám to ale docela jako jasně vysvětlil tím, že L-karnitín působí v mitochondriích. A vy ten L-karnitín, což je prostě buněčná organela, která funguje jako já vím, že to asi třeba víte, ale pro ostatní, taková chemická továrna té buňky. A vy, když si ho dáte prostě v podobě nějakého toho shotu před tréninkem, tak on se do té mitochondrie, jako neříkám, se tam nedostane vůbec, ale dostane se tam prostě v mizerném procentu. Takže L-karnitin je podle mě, jako jsou vyhozený peníze. Ale říkám, že to je jenom názor, který čerpám z informací od odborníka. To znamená, je to na té úrovni důkazů, je to v mém případě docela nízko. Předpokládám, že on si to nastudoval, ale jenom říkám, jako, jak to vnímám já. A navíc nevýhodou toho L-karnitínu je to, že spolu s jinými látkami, jako třeba moc cholínu, ho střevní bakterie přeměňují na něco, co se jmenuje trimetylaminoxid, který zvyšuje riziko kardiovaskulárních onemocnění. Takže zase na to, já bych se tomu teda bránil. Já jsem samozřejmě taky zkoušel, protože jsem taky vždycky chtěl být hubenej, že jo? Ale upřímně jako nevím o ničem, že by to jako mělo nějaký efekt. Nepatří to rozhodně v té sportovní medicině mezi látky, které měly prokazatelně nějaký efekt. Ten kreatin určitě jo, ale karnitin ne. Ještě nějaký dotazy? Nějaký konfrontující? Ano.
Chtěl bych se zeptat, jaký je váš názor na regeneraci po sportovním výkonu na Vobenzym? Já se přiznám, že tady mám velký bias, takže nevím, jestli to můžu adekvátně vyjádřit. Bias je jako zkreslení, protože mám s tím jako dobrou zkušenost, ale ty jednoznační názory na to nejsou. Takže předám svoji zkušenost, a ne spíš po tréninku, ale po velkém zranění, že mě teda jako Vobenzym pomohl. Ale jako jednoznačný vědecký konsenzus nad tím není. Roman by se mnou jako nesouhlasil. My se nad tím jako často rádi bavíme. Vobenzym jako tak, Vobenzym asi na tom bude líp než ty ostatní jeho alternativy. Takže bych to zkusil v rámci jako nějaký rekonvalescence po těžkém úrazu. Asi jo. Ale na tohle názor mám, tady jsem řekl, ale není jako podložený vědeckýma důkazama. Takže prostě se zase bych se musel vrátit k tomu, co jsem říkal, že máte věřit blbostem. Takže věřit můžete, ale můžete věřit maximálně mému názoru. Ještě nějaký dotaz? Ano. Dobrý deň. Čo si myslíte o tom, že by sa nešportovci a prípadne ľudia, ktorí si napríklad nestravujú zdravo, nejakým spôsobom podielali na finančnej náhrade na prípadnú liečbu nejakých chorôb? A či viete o tom, že sa o tom niekde diskutuje, alebo že to tak niekde je? Pardon, ešte jedno. Teď mi zase úplne vás o tom zaskočil. Jo, ľudia, ktorí sa nestravujú zdravo. Jak tam všichni ty peníze, tak ja som byl úplne najednou. Ľudia, ktorí sú nešportovci a nestravujú sa zdravo, že by sa nejakým spôsobom podielali na liečbe prípadných chorôb. Čo si o tom myslíte a či viete, že sa o tom diskutuje alebo to niekde tak funguje? To je to tzv. Efektívne zdravotní pojištění. Si každý bude platiť zdravotní pojištění podľa toho, jestli ako je aktívny nebo ne. A strava. Jestli je aktivní alebo ne, a jo, jestli se zdravá alebo nezdravá. Jestli prostě péče o svoje zdraví, tak jsem to myslel. Jako aktivní v péči o svoje zdraví jsem myslel, tak. O tom jsem slyšel, přijím jako velice zajímavý koncept a dokonce jsou zdravotní pojišťovny, nevím o tom, jestli v Česku, ale rozhodně jsou v USA, který vás motivují k tomu mít, žít zdravě. Ale problém tady jako je ten, jak to budete hodnotit. Jasně, máte BMI, dobře, ale pokud budete prostě kulturista, tak budete mít vysoký BMI, co s tím jako naděláte prostě. Jo. Tak by tady museli byste nastavit jasný parametry toho, co se budou hodnotit. A vždycky se najde někdo, kdo bude prostě jako nadávat, že prostě, no jo, já mám vysoký cholesterol, ale já mám familiární hypercholesterolemii, já to nemůžu. Jo. Takže by se museli nastavit prostě velký množství parametrů, který by to hodnotili. Pokud chcete znát můj názor, tak si myslím, že to tak být mělo. Protože přece proč má někdo, kdo pečuje o svoje zdraví, platit léčbu někomu, kdo na to úplně kašle. Jasně, nebavíme se tady o vzácných dědičných onemocnění. Ty lidi jsou chudáci a narodili se s tím. A je přece naší povinností, když spolu žijeme v jedné zemi, jim pomoct z našeho zdravotního pojištění. Ale proč máme léčit, z našich peněz mají léčit lidi, kteří na to prostě, kterým je to jedno. Jo? Prostě, který, jak tady ukazoval Roman, prostě mají všechny ty civilizační onemocnění a to nás stojí strašných peněz. Jo? Nejvíc peněz ve farmabiznisu jsou léky na cholesterol a léky na cukrovku. Ale na cukrovku druhého typu, ty perorální antidiabetika, ne inzulín. Inzulín zachraňuje životy. Ale metformin jako samozřejmě pomáhá. Ale proč my to máme platit? Že jo? Takže souhlasím, bylo by to skvělý. A doufám, že se na tomhle systému jako brzy dostaneme. Ale rozhodně to nebude hned. Protože pokud chcete něco změnit systémově, tak to prostě trvá, protože vám bude každý prostě házet klacky pod nohy, aby se to nepovedlo, protože za ním bude vždycky velká lobby, že jo? Protože uvědomte si, co by to znamenalo, kdyby se také ten systém jako transformoval. To by prostě lidi museli být zdraví a sportovat. Takže by se musela jako přetransformovat ta ekonomika, že jo? Že by tady prostě musela být víc fitek, bazénů, stadionů a mým z toho vydělal ten farmabiznis, který už má obrovskou lobby. Takže to prostě nebude jen tak, to se prostě musí být nějakou postupnou transformací a musíte farmabiznisu dát čas na to jenom vyrábět něco jiného, co budou chtít prostě využívat, co budou lidi, co budou sportovat, třeba kreatin nebo beta-alanin. To prostě nejde hned, musíte jim dát prostě čas na to. Pak to třeba půjde. A byl bych rád, kdyby to tak bylo. Poprosila bych vás zodpovědět to káva před a po výkonu. To jsem tam přidal, tak kde jste měl před to prezentací? Před a po výkonu,
Jo, jo. Já jsem doufal, že se na kafe někdo zeptá. Kofein je jedna z mála látek ve sportovní medicíně. Já jsem říkal, že ve sportovní medicíně se jako nepohybuju, ale chodil jsem na pár volitelných předmětů a bavilo mě to prostě, tak to si jako pamatuju z toho. A jenom bych to vysvětlil. Kofein před výkonem je jedna z těch prokázaně účinných látek, které fungují ve sportovním výkonu. Je ale otázka, jestli ten kofein má být v podobě kávy zrovna. Protože možná jste jako pár z vás i zjistili, že když si dáte kávu, tak to samozřejmě je to lahodný nápoj, prostě, který chcete pít furt. Ale když si dáte před tím sportovním výkonem, tak nejste na to adaptovaný, tak se vám může chtít víc čůrat. A když běžíte maraton, tak vás to jako, tak vám to vadí, že si musíte prostě odběhnout na toaletu, protože ne všude si můžete skočit za strom, že jo. A dámy to mají ještě o to horší, že jo. Takže káva před výkonem, jako pokud jste na to zvyklí, tak třeba před tréninkem asi jo. A já bych vám to nedoporučil před závodem. Asi lepší ten kofein přijmout ve formě tablety, kterou prostě jenom vypijete a využíváte čistě jenom toho kofeinu. A po výkonu byste o tom mohli, přiznám si, že jsem byl, sám byl ten člověk, jsem si vždycky myslel, že kafe po výkonu prostě ne, to prostě nejde, že jo, vy se potřebujete uklidnit, že jo, a ne prostě ještě nabustovat. Byl jsem překvapen, když se tím konfrontoval jeden kamarád atletiky, že prostě čet, že kafe je dobrý po výkonu. Tak jsem si říkal přesně, jak jsem tady ukazoval, nevěřte blbost, tak jsem si říkal, to je blbost. A tak jsem se to snažil dokázat, tak jsem říkal, jak jsem to vyhledával na PubMedu, ty biomedicínské databázy, a byl jsem zhrozený a vlastně překvapený, že tam opravdu byly popisovány pozitivní efekt pití kávy po výkonu. A to proto, že zlepšuje vstřebávání těch sacharidů a tím pádem jejich ukládání do toho svalového glykogenu. Takže prostě kafe vlastně je nakonec docela dobrý po tréninku. Což mě naprosto překvapilo. Ještě nějaký konfrontující dotaz? Ano? Dobrý den, já se moc omlouvám, jestli jsem přeslechla, ale pokud teda ten kreatin nebo beta-alanin nemáme přirozeně v rostlinné stravě, tak z čeho se prosím získává? To je chemická syntéza. To je prostě z laboratoře. Dobře, děkuji. Ještě někdo? Tak kdyby vás pak zajímalo něco individuálně, tady určitě se budu pohybovat, tak samozřejmě rád odpovím cokoliv, co budu moct, protože to, co nevím, vám radši říkat nebudu, abyste z toho neměli špatné informace a neštířil jsem to nějaký blbosti. Děkuju vám, byli jste skvělý publikum, děkuju vám za tu interakci, bylo to fajn a doufám, že vám to třeba trochu pomohlo si rozšířit obzory nebo si zopakovat to, co už jste věděli a při nejhorším doufám, že vám to se aspoň nenudilo. Tak se mějte hezky, užijte si to tady dneska a snad se třeba někdy uvidíme ještě. Tak se mějte hezky, ahoj. Díky.